Největší plochy východní Evropy zaujímají roviny. Jedná se zejména o východoevropskou nížinu. Významná je také Valašská nížina v Rumunsku. Hranice mezi Evropou a Asií tvoří pohoří Ural a Velký Kavkaz. Na západě Ukrajiny leží východní Karpaty. Ty pokračují na území Rumunska. V Rumunsku na ně navazují jižní Karpaty. Na jihu poloostrova Krym se nacházejí Krymské hory. Centrálním Bulharskem se táhne pohoří Stará planina, jihozápadní část země vyplňují vysoká pohoří Rila, Pirin a Rodopi.